alla Lazio ed Echo ha seguito su continuità perché era l'entrenatore che acabó la temporada pasada. Arranca el partido a la derecha al Torino, a la izquierda la Lazio. Por cierto, Andrea, ya Hřišti pohybuje se v hodně širokém prostoru. Může si vybírat a také má dobrou střelu. Teď zatažený hodně hluboko. Lazio má prostor na kombinace kolem středové čáry a z toho pramení. Podobné. Tady je docela dost místa pro Lazio, Immobile a jeho technický pokus, který míří za bránu. Střela z dálky. Žádná velká starost. Jordan Lukaku troufnul si na De Silvestriho. Lukaku pronikl do pokutové území a dokázal přihrát na malé vápno, kde byl Barolo. Belgického reprezentanta. Barolo si tam dlouho dělal místo a nakonec zakončoval špiče. Dost možná přicházejí nejdůležitější chvíle zápasu. Dušan Bastá. Míč je v síti, tak Ciro Immobile to přeci jen dokázal. Lazio vede 1-0, nuto říci, že to je vedení za... Bastu v centr. Byl nešťastně tečovaný Emilianem Moretim, De Silvestri zdánlivě měl obsazeného Ciro Immobileho, ale tu jeho dorážku nedokázal. No, tak přece jen se Turín dostal k zakončení. Luka Rossettini si našel. Lulič na Milinkoviče Saviče, Biglia. Milinkovič Savič zkusil vypálit z dálky, že Joe Hart byl tři ploty na svou příležitost. Benassi zkusil vypálit. Proč ne? Sedmdesátá druhá minuta. Už o tom několikrát šla řeč. Juan Iturbe našel přesně Lopéze. A všechno bylo naprosto v pořádku. Maxi López měl být jednoduše lépe pohlídaný. Marco Parolo měl na hlavě. Ale stav zůstává nezměněn. Felipe Anderson znovu chtěl přetáhnout míč na Immobileho. Wesley Wood. Lukaku. Balde Keita. Má to teď na pravou nohu. Balde Keita! Dává na 2-1 nádhernou střelou. Je opravdu málo. Před defenzívou turínských se teď objevila taková zvláštní bublina, ve které se Keita ocitl. Na nic nečekal. Připravil. Další šance pro Lazio. Může se definitivně rozhodnout. A je to tady Felipe Anderson. Dává na 3-1 a Simone Inzaghi už se může usmívat. Ještě už samozřejmě otevřeli obranu. Tady přišel takový trochu nešťastný kontakt s míčem Emiliana Moretiho. A Anderson v zápětí šel víceméně sám na Joea Harta. Ten se roztáhl.